Vítám vás, jmenuji se Nelly Grottenfeld, jsem poradkyní pro Forum pro životní prostředí a rozvoj v Berlíně. A ta také jsme síť německých nevládních organizací. V současné době máme asi 90 členů. A o tom mohu pohovořit později. Pokud máte nějaké dotazy, tak se samozřejmě ptejte, ale pokud bych hovořila příliš rychle, nebo pokud byste mi nerozuměli, tak mi dejte vědět, zvedněte ruce. Mohu počkat, protože někdy hovořím příliš rychle, když je to téma pro mě zajímavé, takže mě zastavte. Nejprve bych ráda poděkovala Janovi za to, že mě pozval. Jsem ráda, že mohu být tady. A než se dostanu k těm faktům, tak bych ráda uvedla přehled od toho, o čem budu dnes hovořit. Za prvé, kdo z vás už slyšel o TTIP? Dobře. Moc lidí se nehlasí. Čili to byla jen malá zkouška, abych viděla, kolik bych toho měla říct na úvod, čili co to je TTIP. Uvedu nějaké informace o aktuálním stavu vyjednávání a potom budu hovořit o těch hlavních obavách. Dnes se budeme zaměřovat zejména na, nebo budu se snažit vám ukázat, jak korporátní moc nadnárodních společností a korporací vlastně, jaký má vztah k této nové generaci dohod o volném obchodu, jako je například TTIP. Budeme hovořit o tom utajení těch vyjednávání, o korporátní moci a o arbitrážní doložce, o řešení sporů mezi investory a státy, což pro nás znamená erozi demokracie, což je velmi důležité, což je nebezpečné a důležité o tom vědět jako o silném argumentu proti TTIP. TTIP se vyjednává za zavřenými dveřmi a tím záměrem původním, nebo první záměr vyjednávat, byl zmíněn v roce 2013 a první kolo vyjednávání mezi Spojenými státy a Evropskou unii začalo v červenci 2013. Obecně bych chtěla říci, že bilaterální dohody o volném obchodu jako TTIP jsou novou generací dohod o volném obchodu, které se objevují asi za poslední dvě dekády. Jsou to komplexní dohody, agresivní dohody a nejsou transparentní. Čili nezáleží na tom, jestli jsou multilaterální nebo bilaterální, ale důležité je, že tyto dohody jsou vlastně instrumentem globálního severu a těch globálních korporací pro to, aby prosazovali své zájmy. Spojené státy a Evropská unie se tímto procesem snaží co nejrychleji projít, tím procesem vyjednávání. Jestliže hovoříme o cílech, tak i experti nebo ti představitelé přiznávají, že TTIP není o obchodních dohodách neboli o klasických tarifech, když třeba chcete prodávat produkt z Evropské unie do Spojených států, tak musíte platit určitý tarif 2%, 2,5%. Čili tyto tarify už jsou poměrně nízké, s výjimkou některých speciálních produktů, jako třeba nějaké druhy sýru nebo jiných exotických produktů. Čili o čem ta dohoda skutečně je, jsou regulatorní bariéry. To nezní tak špatně, ale tyto regulatorní bariéry
jsou ve skutečnosti společenskými sociálními standardy na ochranu v společnosti, na ochranu životního prostředí, na ochranu pracovních práv. Musíme tedy myslet na to, když hovoříme o TTIP, že ta dohoda chce vlastně snížit úroveň těchto bezpečnostních standardů nebo je eliminovat. Kromě toho se TTIP snaží vytvořit nové trhy, zejména tím, že otevírá prostor pro veřejné služby a veřejné zakázky, či tyto se otevírají konkurenci ze strany nadnárodních korporací. A to znamená, že ta dohoda zavádí novou vlnu privatizace. Další bod, který chci zdůraznit a který je velmi nebezpečný a důležitý a o němž pohovořím později, je, že kromě snižování úrovně nebo eliminace těch regulatorních bariér a otevírání trhů se TTIP snaží udělit zahraničním investorům právo žalovat suverénní státy. Tím, že investorům dává právo nebo mechanismus, pomocí něhož může žalovat stát, jestliže si myslí, že majetek investora je v sázce, čili mohou žalovat suverénní stát, pokud si myslí, že jejich investice je ohrožena. Možná, že můj počítač už se zpamatoval, abyste viděli obrázky. Nyní několik informací o stavu vyjednávání dohody. V současné době generální ředitelství pro obchod při Evropské komise vyjednává s USTR, což je obchodní zástupce Spojených států. A nyní čekáme v červenci v Bruselu 10. kolo vyjednávání. Obecně je důležité vědět, jak už jsem řekla, že ta dohoda se vyjednává za zavřenými dveřmi. A ačkoliv členské státy Evropské unie dali Evropské komisi mandát vyjednat tu dohodu, tak členské státy nemají žádné informace, konkrétně tedy parlamenty těch členských zemí. A Evropská komise tedy vyjednává sama, to znamená, členové národních parlamentů nemohou nic měnit v rámci toho stávajícího jednacího procesu. Čili ten proces probíhá mezi tím generálním ředitelstvím pro obchod a USTR. V okamžiku, kdy dohoda bude dokončena, tak ten text projde určitou revizí, právní revizí, a pak bude přeložena dohoda do jazyku členských států a bude ratifikována. A potom, pokud bychom chtěli smíšenou smlouvu, v což doufáme a což je pro nás zajímavé ze hlediska motivace pro to společenské hnutí, čili chceme-li společenskou smlouvu, tak to znamená, že musí být ratifikována všemi členskými státy EU. Jsou prosím nějaké otázky k tomu obecnému procesu? Bylo to všem jasné? Dobře, děkuji. A teď první obava v souvislosti s touto dohodou, což je podle mého výrazné utajení. Jak jsem již říkala,
tu smlouvu vyjednávají vyjednávači za zavřenými dveřmi. Všechno je tajné, žádný představitel o tom nehovoří, žádný text není zveřejněn. A jediné, co je zveřejněno, jsou PR agentury Evropské komise, které zveřejňují stanoviska Evropské komise. Texty, o nich se vyjednává, nemáme k dispozici. Pouze pokud unikne nějaký dokument, pokud někdo z komise nebo někdo blízký komisi nám dá k těmto dokumentům přístup. A omlouvám se za to, že to tak dlouho trvalo. Pokud máte nějaké otázky a budete mít později, tak prosím vás, klidně mě oslovte po mailu. Nyní k podrobnostem toho utajení. Já jsem tady zveřejnila text, kousek tam chybí a je to citát Ignácia Bárcera, hlavního vyjednavače za Evropskou komisi, který řekl Danielu Mullanemu a hlavnímu americkému vyjednavači v červenci 2013 po prvním kole vyjednávání. Všechny dokumenty vztahující se k vyjednávání nebo vývoji smlouvy typ, včetně vyjednávaných textů, návrhů obou stran, doprovodných vysvětlujících materiálů, diskuzních materiálů, e-mailům vztahujícím se k podstatě jednání a další informace budou důvěrné. A co ještě by se tedy mělo utajit? To je úplně všechno utajené a samozřejmě veřejné konzultace, které by toto pojednaly, neexistují. Vnitrostátní parlamenty nejsou informovány a neexistuje mechanismus k tomu, aby relevantní informace se dostaly k občanské společnosti. Když hovoříme o utajení, tak je důležité říci, že my si musíme uvědomit, že je tady jedna skupina, která se účastní procesu vyjednávání a jejich hlas je velmi dobře slyšen při přípravě této smlouvy v letech 2013 a 2014. To jsou lobbystické skupiny průmyslové. Čili Evropská komise se setkala s řadou lobbystů a existují dokumenty bruselských think tanků i observatoře o tom, že 93% přípravných schůzek proběhlo s představiteli průmyslu. Oni tedy jsou ve velmi dobré pozici, jejich hlas je slyšen a komisi sdělují, na co by se měly tyto dokumenty a ta vyjednávání zaměřit. A spotřebitelé, environmentalisté a lidé, kteří bojují za práva pracujících, například za kulturní statky, jsou zjevně z tohoto procesu konzultací vynecháni. Neúčastní se a toto dokládá velice dobře, jaké jsou skutečné záměry této dohody. TTIP asi ovlivní život náš všech v řadě aspektů, ale my jsme byli vynecháni z tohoto procesu konzultací a já si myslím, že je zapotřebí
se do něj zapojit. Toto je seznam schůzek účastníků od ledna 2012 do července 2013. To byla ta úvodní fáze. Data jsou vlevo a toto jsou organizace, které se účastnily těchto schůzek. Za Evropskou komisi tady vidíme například Svaz německého průmyslu, vidíme tady Konfederaci švédských podniků, dále pak Business Europe, MCHEM a další organizace. Svaz evropských výrobců automobilů. To je, abyste si dokázali představit, jaké lobbystické skupiny tam působí a co prosazují. Asi si dovedete sami představit, co žádají. Je to jako na tomto obrázku, který skutečně ilustruje skutečné záměry dohody o volném obchodu. Tady je to biznis, miláčku, že? To je jenom biznis. Chcete se vrátit k něčemu? Jsou nějaké otázky k té první obavě? Ptejte se. Ten seznam společností je reprezentativní, je to úplný výčet, nebo to je nějaký vzorek? Nebo je to úplný seznam? Toto je pouze vzorek. Pokud já vím, je to pouze vzorek. Je to jediný seznam, který já mám k dispozici, ale rozhodně neproběhlo jenom 16 schůzek. Určitě jich bylo více. Ale myslím si, že toto není důležité. Ta čísla jsou spolehlivá. Prostě převážnou většinu schůzek můžeme označit jako schůzky s průmyslovými lobbysty. Až 93% jednání je jednání s lobbysty. Nejsou tam žádné energetické společnosti, vidíte. To jsou... Tam je velká skupina z oblasti zemědělství a výživy v té první kolonce, která se účastnila, také prodejci květin. Ano, ale máte pravdu, jaksi hutní a ropný průmysl tady není uveden a já si nedovedu představit, že by se neúčastnil těchto jednání. To je opravdu dobrá poznámka. Děkuji. A nyní třetí obava. To je eroze demokracie. Já budu hovořit o arbitrážní doložce ISDS. Už jste o ní slyšeli? Výborně. Ale vyhledejte si, vy, kdo jste o ní neslyšeli, je to naprosto fascinující. Je to nejlepší doklad toho, jak tyto dohody o volném obchodu prosazují v globálním měřítku moc korporací. Tento mechanismus znamená, že tedy umisťuje zájem soukromého kapitálu velkých korporací a investorů nad veřejné zájmy. Tento mechanismus dává příležitost průmyslu žalovat suverénní státy před arbitrážními tribunály, pokud se domnívají, že jejich majetková práva jsou ohrožena. Stručně to funguje asi takto. Je to jednosměrka. Oni mohou vznést nárok nebo uplatnit nárok
na uplatnění náhrady škody vůči státu, třeba Vattenfall nebo Philip Morris jsou známé případy, a žalují stát, pokud jejich oprávněné očekávání se nenaplní. A kdy se nenaplní? Když stát zavede nějakou další regulaci nebo podnikne kroky. Když například země prochází krizí, hospodářskou krizí, tak ty regulace se vztahují k ochraně životního prostředí, sociálním právům a standardům a tak dále. Do konce roku 2014 jsme měli zhruba 600 případů, o nich jsme věděli celosvětově, těch případů ovšem bylo jistě mnohem více. Ne všechny případy byly zveřejněny a my také nemáme přístup k dokladům a někdy víme, že byl vznesen nárok na náhradu škody, ale nemáme k tomu důkazy. Týká se to ztráty patentových práv, ropného průmyslu a dalších oblastí. Tady je několik populárních příkladů, které dokreslí, jak tento systém soukromé spravedlnosti mění náš systém a jak se chovají žalované země. První případ vlevo, švédská energetická společnost Vattenfall. A pro mě je to příklad toho, jak korporátní moc funguje proti zájmům ochrany životního prostředí. A některé z nároků toho druhého, Vattenfall 2, tam to začalo v roce 2012, kdy se německá vláda rozhodla ukončit výrobu energie z jádra po fukušimské havárii. Vattenfall musel zavřít dvě své jaderné elektrárny okamžitě a zažaloval německou vládu za to, že ukončila výrobu jaderné energie. Byl to politický krok, který vycházel z široké debaty v rámci německé společnosti. Ten nárok činil asi 4 miliony euro. Ještě nebyl vyřešen, zatím probíhá. Vattenfall říká, že to odstoupení od využívání jaderné energie se rovná vlastně totéž jako nepřímé vyvlastnění a to je vlastně to jejich tvrzení, na němž zakládají svůj nárok. Kromě toho, to samozřejmě představuje právní náklady, my myslíme, že to je asi 8 milionů na každý v každém takovém případě, i když by to mohlo být i mnohem více, například na Filipínách v případu proti společnosti Fraport zaplatili 58 milionů dolarů na právních poplatcích, což se rovná 12 500 učitelů, čili to ukazuje, jak bizarní celý ten systém je. Další případ, který chci zmínit, je Lone Pine proti Kanadě, dole vlevo. Americká naftařská a plynárenská společnost žalovala Kanadu kvůli moratoriu na frakování v Quebecu. Stát se obával dopadu na životní prostředí a na zdraví a společnost Low Pine žádala 215 kanadských dolarů, 250
z důvodu zákazu frakování, což podle nich představovalo vlastně redukci toho, co očekávali, a také to považovali za jako nepřímé vyvlastnění. Ráda bych zdůraznila jednu věc ohledně této žaloby, která je zajímavá. Lone Pine je oficiálně americká společnost, ale veškeré své podnikání má v Kanadě. Čili by to mohla být kanadská společnost, ale vlastně je registrovaná v Delaware, což je daňový ráj ve Spojených státech. A toto rozhodnutí udělali, aby vlastně mohli využít dohodu o volném obchodu mezi Kanadou, Spojenými státy a Mexikem. A my tomu říkáme jako vlastně obchodování s tou dohodou. To by se mohlo stát také v případě TTIP, protože ta by pokrývala enormní investiční toky. A pokud tedy budeme souhlasit s TTIP, tak skočíme z 20-40% globálních investic na 80%, kterých by se týkaly ty investiční dohody, které implementují tady tento mechanismus řešení sporů mezi investory a státy. A tady toto kupčení s těmito dohodami je velmi populární. A další příklad, který to dobře ilustruje, je případ, o kterém jste už asi slyšeli, Philip Morris proti Austrálii. Austrálie se rozhodla zavést protikuřáckou kampaň, která se týká cigaretového balení bez obrázku. Obvykle máte na tom balení, na té krabičce, velký text Marlboro, což by dále nebylo možné. To balení by bylo takové zelené a bylo by stejné u všech značek a byla by tam ta upozornění ohledně zdraví. Jenom dole by bylo malým písmem napsáno, o jakou značku se jedná, čili Philip Morris žalovala Austrálii. A aby mohli tady zase uplatnit tu doložku ISDS, tak vlastně přesunuli svoji centrálu do Hongkongu, protože Hongkong má dvoustrannou dohodu s Austrálií. Čili tady tu centrálu neměli a přesunuli se tam, aby mohli z důvodu této protikuřácké kampaně žalovat Austrálii. To je tedy další příklad, jak ta korporátní moc funguje v tom svém boji proti veřejnému zdraví. Čili to máme vpravo nahoře, to je případ Philip Morris proti Uruguayi, který je podobný. Philip Morris tam už měl společnost ve Švýcarsku, čili využili tu doložku ISDS na základě dvojstranné dohody mezi Švýcarskem a Uruguayi, ale ten případ Austrálie, kromě toho, že ilustruje tady toto kupčení s dohodami, o kterém jsem se snažila pohovořit, tak nám to také ukazuje další nebezpečný vedlejší efekt tohoto mechanismu, něco, čemu říkáme zmrazení regulace, neboli zmrazující efekt, protože poté, co Philip Morris žaloval Austrálii, vláda Nového Zélandu prohlásila, že vlastně oni také přemýšlejí o protikuřácké kampani podobné jako v Austrálii, ale že počkají, dokud žaloba Philip Morris proti žalobě nebude vyřešena, ať už tak či onak, čili oni nechtějí zavádět tuto protikuřáckou kampaň, dokud nebude ten spor vyřešen. A to nám ukazuje, jak mocný, jak silný tento mechanismus je, protože vlastně může trvat několik let, než ten spor mezi Philip Morris a Austrálií bude nějak vyřešen. Čili to znamená další roky a miliony na zisk,
sankcích na straně Philip Morris, které nebudou tímto sníženy, protože vlastně ta protikuřácká kampaň nebude zavedena ani na Novém Zélandu. Tady bych shrnula některá z těch klíčových nebezpečí a bodů, které bych chtěla, abyste si zapamatovali za prvé. Ten systém představuje enormní hrozbu nebo možnou škodu pro naše veřejné finance, protože kdo nakonec platí tu částku, jestliže stát prohraje nějaký takový spor? Samozřejmě jsou to daňoví poplatníci. Za druhé, tento systém je enormně nákladný a zahrnuje vysoké právní poplatky, jak už jsem řekla, asi 8 milionů dolarů na jeden případ, čili to není, to se netýká jenom malých, ale i velkých podniků. A vlastně se to mění ve velmi zajímavý druh podnikání, protože jestliže společnost chce žalovat vládu, tak vlastně za to mohou dostat finance od soukromých investorů, čili je to skutečně bizarní věc. Dále ten systém není, v tom systému není rovnováha, protože je to pouze o právech investorů. Oni nemají žádné povinnosti. Není to transparentní proces. Všechny ty dokumenty se nepublikují. Někdy o tom případu ani nevíme, čili je to jednostranná ulice. A ti arbitři vlastně představují paralelní systém spravedlnosti. Oni nejsou nezávislí, oni se chovají vlastně přátelsky k těm investořům, protože investoři je platí vzhledem k tomu, že jsou to pouze investoři, kdo může žalovat, čili vlastně o jejich peníze jde. A ti právníci a arbitři, kteří v tom systému pracují, nejsou jako normální právníci, kteří jsou dlouhodobě zaměstnaní, nejsou placeni formou platu, naopak oni jsou placeni od hodiny v rámci toho sporu. Dostávají asi 3000 dolarů za den, čili čím komplikovanější ty případy jsou, nebo čím více jich je, tak tím spíše se třeba můžou stát milionáři v rámci tohoto systému justice. Čili jedná se o konflikt zájmů, kdy vlastně ta žaloba, ten případ nebo ten nárok nemůže být nebo nebude interpretován ve prospěch daného státu. Či máte nějaké dotazy ohledně té arbitrážní doložky ISDS? Něco, co by vás napadlo, co by se vám nelíbilo? Tady tento příklad často slyšíme, případ o Vattenfall z Německa. Bychom potřebovali, aby paní mluvila do mikrofonu, protože dobře neslyšíme. Tyto případy vlastně byly zahájeny v rámci energetických kvót, protože v Německu se to soustředí na tu energetiku. To, co TTIP vlastně přinese, je rozšíření toho spektra, takže teď bude moci žalovat každý, protože TTIP je komplexní a bude se týkat zemědělství, chemického průmyslu, automobilu, naftařství, těžařství, čehokoliv. Takže ten rozsah se, těch žalob se rozšíří. A je vlastně to přinese ještě jednoho hráče. Vlastně existuje energetická charta mezi evropskými státy a týká se pouze jednoho druhu zboží, ale nyní se toho bude účastnit Spojené státy, což je velký světový hráč v rámci té hry. A ty mají už teď obrovský investiční potenciál v Evropské unii.
Čili my čekáme velký rozmach tady tohoto mechanismu těch žalob proti státům. Je to odpověď na vaši otázku, nebo chcete ještě další informace? Nějaké další dotazy? Navrhuji teď, že bych pohovořila ještě o jednom mechanismu nebo o jednom bodu, který pro nás představuje enormní erozi demokracie. A či toto jsou vlastně dvě velká témata, která bych ráda představila. A pak bych pohovořila o naší německé kampani a potom můžeme ještě dále diskutovat. Další věc, o které bych ráda pohovořila, je takzvaná regulatorní spolupráce. Už jsem řekla, že TTIP je zejména o deregulaci, ale také je navržena tak, aby bylo dosaženo takzvané regulatorní harmonizace. To znamená, že chce harmonizovat určité regulatorní předpisy a záměry, a to ať už současné nebo budoucí. Jinými slovy, to znamená, že záměr je takový, aby standardy EU a USA byly vlastně prohlášeny za rovnocenné. A to je něco, co z nás vzbuzuje obavy, protože se jedná o komplexní záměr. Je tedy něco, co nazýváme horizontální implementací. To znamená, že se to týká všech aspektů dohody, všech druhů zboží, všech sektorů, které budou tímto ovlivněny a které budou dotčeny tady touto regulatorní kooperací, tímto záměrem. V Evropě používáme zásadu prevence, to znamená, když se zavádí nějaké zboží, tak se nejprve musí prokázat, že to zboží neškodí lidem, neškodí spotřebitelům, neškodí životnímu prostředí a podobně. A my se obáváme, že toto vlastně bude narušeno tou regulatorní spoluprací. Ve Spojených státech například je 8 chemikálí, které jsou zakázány. V EU je to asi 1300 zakázaných chemických látek, čili je evidentní, jak by toto bylo možno harmonizovat. Čili pokud by ty předpisy měly být ekvivalentní, tak bychom asi tedy měli pouze těch 8 zakázaných chemických látek v budoucnosti. Takže kromě té doložky o řešení sporů mezi investory a státy, tato regulatorní spolupráce a institucionalizace je další způsob, jak vlastně vzít rozhodování z té veřejné sféry a přenést ho směrem k té paralelní soukromé sféře. Regulatorní spolupráce a její implementace tak, jak to předvídá dohoda, protože my ve skutečnosti nevíme, víme jen to, co uniklo, ty informace, které unikly, tak vlastně tato spolupráce by mohla vést ke zpožďování v zavádění regulací a cílem té spolupráce je tedy harmonizovat standardy se standardy Spojených států. Či například v Německu, jestliže hovoříme s politiky nebo s lidmi, kteří se zabývají bezpečností potravin, tak oni tvrdí, že to není o snižování úrovně našich standardů, ale myslím, že je třeba říci, že to není o snižování našich standardů, ale o akceptaci standardů Evropské unie nebo Spojených států, což vlastně pokrývá to snižování těch standardů.
A myslím si, že se to týká věcí jako bezpečnost potravin a další standardy, které by mohly být v budoucnosti harmonizovány. Regulatorní spolupráce by měla být institucionalizována, orgány, které budou spolupracovat. Byla to rada dříve, ale teď změnili znění a bude to prostě filtrováno. Například v budoucnu regulace, pokud bude chtít stát přijmout regulaci v oblasti životního prostředí, tak to nejdřív projde tím filtrem a zkontroluje se, jestli je to překážka obchodu. A potom buď to ta regulace projde, nebo bude smetena ze stolu. Je to systém včasného varování pro průmysl a útvary nebo formace, které podporují obchod, takže jsou to potenciální účastníci, kteří se budou účastnit slyšení těchto regulačních orgánů a bude to další možnost, jak průmysl bude moci lobovat během celého procesu přijímání nových regulací. Tak to bylo vše k regulatorní spolupráci a teď velice stručně o CETě. CETA je dohoda o volném obchodu mezi Evropskou unií a Kanadou. Jednání již byla ukončena, máme kompletní znění a právě prochází tou právní revizí. A potom bude v příštím roce přeložena. Možná, že tedy bude ratifikována koncem příštího roku, ale zatím tedy není známo, kdy. Nebude to nijak brzy. Já bych nyní chtěla říci, že CETA je vlastně takovou přípravnou smlouvou pro TTIP. My jsme zjistili, že řada těch nebezpečných mechanismů jako ISDS, arbitrážní doložka, jsou v CETě obsaženy a obzvláště arbitrážní doložka ISDS je důležitá, protože řada amerických společností má v Kanadě menší pobočky, menší podniky, takže pokud to bude zavedeno u Kanady, tak to bude mít velký dopad na TTIP. Je to trochu mimo náš dnešní pohled, ale pokud jste aktivní v tom hnutí, tak je dobře dát ostatním lidem na vědomí, že pokud se hovoří o TTIP, nesmíme zapomenout na smlouvu CETA a musíme skutečně veřejnost informovat o jejich dopadě. Jsou prosím nějaké otázky k smlouvě CETA? Co to je za zkratku? Je to komplexní dohoda o volném obchodu mezi EU a Kanadou. A nyní stručně uvedu několik příkladů z německého života. Já jsem koordinátorkou Německé aliance proti TTIP. A naše práce v Německu může být pro vás inspirací. Ráda se s vámi podělím o naše poznatky a informace. Pokud budete chtít, toto je obrázek z naší velké první veřejné akce, která se
konala začátkem léta 2013, když Barack Obama přijel na návštěvu do Berlína. Vidíte jeho obrázek vpravo a vlevo, naši kancléřku Angelu Merkelovou. My jsme se tedy připojili k boji proti TTIP. To byla naše první veřejná akce. Média se jí chytly a naše hnutí skutečně posílilo. Řada organizací se do naší aliance přidala. To tedy byl začátek naší kampaně, naší aliance. A u příležitosti evropských voleb jsme spustili podpisovou kampaň obdobnou i Evropské občanské iniciativě, o které budeme hovořit. Sebrali jsme 700 000 podpisů, které jsme v Bruselu předali našim zástupcům u příležitosti evropských voleb. Také jsme měli 24 000 dobrovolníků, kteří do německých domácností roznesli 6,5 milionu kartiček letáků s informacemi o TTIP. Mainstreamová média o TTIP neinformovala, čili toto téma nebylo veřejnosti dostatečně známo. Když hovoříme o osvětě, tak my máme před sebou velké úkoly, obzvláště vzhledem k současné politické situaci. My jsme přesvědčili stranu zelených, piráty, to levé spektrum, ale také levici. Ovšem, ty strany se teď rozdělily a naše Dietmar Gabriel, ministr hospodářství, prosazuje TTIP. A my intenzivně lobujeme u našich politických představitelů a zaměřujeme se především na sociální demokraty. Také je tady velká dominance biznisu. Je to zřejmě srovnatelné s Českou republikou nebo jinými hospodářstvími, která se zaměřují na export. Tam se začíná lobovat. Ze začátku tyto státy trochu zaspaly, ale nyní už na národní a evropské úrovni lobujeme. Naše hnutí roste, pracujeme na tom, aby se šířily informace o tom, co je tato smlouva, TTIP. A my máme strategii, která se stává ze tří kroků. Osvěta, lobování a networking, neboli spolupráce. Evropská občanská iniciativa. My jsme se stali součástí evropské sítě a komunikujeme také na úrovni transatlantické. A tato občanská iniciativa je velice přívětivá, tam se stačí podpis a vidíte čísla, je to skutečně vizuální nástroj, poměrně motivační a funguje. Naše čísla rostou, už to bude 1,8 milionu podpisů a podpisy je můžeme sbírat do konce října. Pokud jste zatím nepodepsali, můžete tak učinit. Tady podpisové archy jsou zde. Děkuji. A teď jenom rychle ke konci a pak vás požádám o vaše poznámky nebo otázky. Jaké jsou nejdůležitější požadavky? To už jsem sice říkala, ale chci, abyste si je skutečně zapamatovali. Myslíme si, že je mimořádně důležité a je to jeden z našich hlavních požadavků od samého začátku, aby se okamžitě zveřejnily vyjednávané texty. Chceme vědět, o čem se jedná a chceme samozřejmě lidem ukázat, jak nebezpečné ty otázky jsou.
jsou, ale potřebujeme k tomu důkazy. Je to důležitý krok k tomu, aby to bylo spravedlivější, férovější, transparentnější to vyjednávání. A tak namísto utajených jednání chceme širokou veřejnou diskusi. Chceme ukončit to, že velký biznis má privilegovaný přístup k vytváření evropské politiky a chceme, aby nebyla regulatorní spolupráce TTIP CETA. Děkuji vám. Vím, že před námi stojí ještě mnoho práce. Chceme-li zastavit TTIP a CETU, ale jsme široké rostoucí hnutí. Občanská iniciativa je úžasný nástroj. Informujte o ní dále. Já jsem si jistá tím, že ti vládní činitelé, kteří prosazují tuto smlouvu, nakonec ji nebudou moci prosadit, že se nám to povede zastavit. Děkuji.